Dámy a páni, chlapci a devčatá, vítajte pri mojom druhom videu, pri druhej časti s rozhovorom s Igorom Berzovanom, ktorá bude úžasná. Dúfam, že sa vám prvá páčila, ak si ju náhodou nevidel, určite si ju pozri. Tá bola venovaná skôr začínajúcim motorkárom. Teraz sa pozrieme na medzinárodné otázky a vlastne nechajte sa prekvapiť. Ahoj! Čau, Igor! Nazár! Čau! To je úplne iná mentalita, po který mi všichni touží, že to je slunce, nemá problém. Ani do Ruska, vlastně ty to hrál tenis se všema, jako jo. Šest republik plus dvě autonomní, Kosova a Vojvodina. Ty ten sedlák, který nic nemá, na kraji sír, na kraji šunku. A jsou mála, se rozdá. Přesně, dá. To je Balkán. To je Balkán právě. Ale to je služba. Furt tam platíte tisíce euro, že pro vás přijdou s vrtulníkem. Není problém. Nic neplatíš a dostaneš full service. To je ten rozdíl. Turista len prejde tou krajinou a cestovatel zažije dobré. Radíme, rád bych pochválit tvý otázky. Jako takhle, dobré. Otázky jsem fakt málo kdy měl. Už? Kdo to je? What the fuck? Kdy můžeš dopadnout blbě. Přepadnout je zmíříš. Má jedna z nejskvělejších otázek, to musím potvrdit. Jsou na tělo a jsou skutečné. Vážený, prosím, poslouchejte. Já jel z kopce, on jel do kopce. KTMka. Vidím-li bráchu, zastavím. Že to bude vědět iba Igor, já a ten výherce. Či už ideme ještě ale na zahraničních otázky. Určitě se vám to bude líbit, aspoň to doufám. Nezabudni dať odber a nezabudni se zapojit do soutěže. Užijte si to. Čau. Tak jsme v druhé části nášho rozhovoru a teraz se pozrieme na zahraničné otázky, které budou zajímat každého fanúšika Igora Berzovara, ale aj každého milovníka cestovania. Ideme na to. Igore, v akej krajine si jedol to najlepšie jedlo, ale čo to bolo a ako to chutilo? Ne ako máš rád kuchyňu, ale aké jedlo, keď si išiel okolo sveta? No, těch jídel bylo strašně moc. To je jasné. To je pro mě jakoby složitá velmi otázka, protože korejské jídlo miluju, japonské jídlo miluju italská jídla, miluju slovinská jídla, miluju slovenskou fazulovku a kapusnicu a brinzové halušky a miluju českou cigánskou pečení a miluju ty vole vinařnice, strašně mo a miluju australskou pito a tak dále, ale nebudu s tímto unavovat, ale řeknu ti jiný příběh, co jsem nemiloval vůbec, ale je to pro mě do dneska takový, bych řekl, v hlavě nejpestřejší jídlo. Když jsem byl u kmena Turkána na severu Kenie, když mladí kluci zhruba 20 ovcám vzali ze žíly u oka ovci postupně půl litru krve, zhruba 20 kusům, a pak po dvou dnech mě teprve přijali. První den nechtěli o mě slyšet, ať jsem je uplácel s bombónama, tvrdým chlastem, rýžem, kradenýma dekama. A samozřejmě jsme si s dětma čistili zuby a tak dále. Ale druhý den připravili pro mě feštu. Fešta balkánský je mejdan.
bubny hráli, oheň zatopili, noc přišla a ta krev, která byla pozbírána od těch ovcí, byla postavena na horoucí žhavy a začala hnědnout. Tam ženy a muži tancovali okolo toho ohně a byla prostě paráda. Já jsem se rozbrečel a říkal jsem si, tyhle, to jsou ty chvilky, které za tuto cestu, za ty prachy, za to trápení, za to zvedené motorky stokrát v bahně a to trápení a malária a všechno k tomu stálo. To jsou ty momenty. Ale počkej, ale furt jsem nevěděl, co přijde. Mm-hmm. Najednou, když ta euforie fakt byla na topu, kde ženy padaly do transu, tak naprostřed toho žhavy si stoupla žena, šéfova manželka. V Africe 50. 60. Žena, leta žena vypadá jak 90. leta. Fakt ty vrázky tam jsou znát, ta mentalita tam je znát, ten těžký život tam je znát. A ona se na tu konzervu, v které ta krev byla, vyčúrala. A já jsem si říkal, ty Vogo, tuším, že to asi bude pro nás, chlapi, pro hosta, pro mě. Bylo to tak. Šéf zvedl, začal zpívat, začal rvat. Všichni okolo ho naslouchali, opakovali ty věci. A pak mi tu konzervu s těma chcankama, s tou krví předal. A toto bylo moje nejpodivnější jídlo. Mm-hmm. Ale nebo, to slyším od tebe prvníkrát tohle. Ty, já o tom píšu v té knize. Mm-hmm. A to mu se nedá říkat jídlo. A vybyl si to? Ty Bogo. V tu chvíli, v té euforii, ty seš tam sám a tisíce kilometrů kolem tebe žádný běloch třeba. A do toho ta hudba, bubny, atmosféra. Hudba, bubny. Já jsem to prostě dal. Bravo. Já bych nesnědl dneska marmeládu s chlebem, máslo, já jsem v životě nesnědl rajče, papriku. Jak si dělá salát? Dělám si olivový olej, ocet a ten normální salát. Ale nejsou tam ne, žádný majonézy, majoránka, jo. Nesnáším majonézu, nesnáším tatarku, ale ty chcanky v tu chvíli prostě bylo to... A i v tu chvíli bych dal asi to máslo, se přiznám, protože ty lidi čekají, ty lidi jsou nabušený, ty lidi tak tu chvíli jsem nesměl zklamat a ty chcanky jsem prostě vypil. A... To je neskutočný zážitok, neskutočná historie. Zážitek skvělej. To je něco neuvěřitelného. Velmi pěkně děkujem. A kde jsi stretol po tvojej cestě okolo světa toho nejzajímavějšího člověka a čím byl ale tak zajímavý, že keby som se ti to teraz povedal, že si ho hneď vybavíš? To je jedno, či byl chudobný, žena, chlap, děcko, čím nějakého zajímavého? Nejde říct, ale ten, jak jsem vyprávěl v tom, ten Rakušák jako v té Kolumbii, hluchej, němej, představte si ještě trošku doplním, on jel z Grace, jel do Cape Townu, do Jižní Afriky. A tam tam motorku dal na loď, pracoval na té lodi, jel do Argentiny a pak jsme se střetli, nebo stretnuli, jak je slovensky, v Kolumbii na kopcích a on za tu cestu do tohoto bodu utratil 6000 euro, si pamatuju. Jo, takže to byla jedna z krásných postav, civilizovaných, kterých jsem si zapamatoval, nebo opisuju v knize, ale samozřejmě jinak, co člověk, to jiný příběh, co rodina, to jiný příběh. Ty Vogo, já si pamatuju, jak jsme s Veronikou v té Házii spali u, já nevím, jak už se ten kluk jmenoval, jeho rodiče měli $200 roční příjem, sbírali rýže na to a oni nám udělali maso, připravili tu večeři, strašně pikantní, oba dva jsme to snad nemohli ani jíst, ale dali jsme to. No jasně. Ale oni to pro nás prostě v tu den, to bylo ten den udělali, přitom to maso jedí dvakrát ročně. A dneska jsme ho my dva měli. Neskutečné gesto. Ale těch příběhů je tisíc. Tomu říkám, a teď se na mě nehněvaj nebo nezlob. No jasně. Pro mě tohle jsou hloupé otázky. Kde se ti líbilo nejvíc? Jasně, to kde, se nedá kde se, kam bys si se ještě vrátil? Protože co se mi líbilo? Ženy? Jídlo? Chlást? Cesty? Offroad? Příroda?
každý stát je v něčem výjimečný. A všechny má plusy nebo minusy, všechno to trvá, no jasně. A všechny lidi jsou prostě, já jsem mě v životě neokradli. Mě, tyjo, já domy slzy, mě v životě nikdo neskřivil vlas. Bravo. To je hovod, cestujte. Já si myslím, cestujte. Co vydáváš, to přijímáš. Určitě jednoznačně. Já nevím, prostě, to je... Kurva, přitom se bojím věc z Prahy, jedu třeba sem, kdybych jel na motorce, tak se určitě pomodlím. Já mám takový svůj rituál, já nejsem věřící, že bych věřil Boha, Kristusa a tak dále, ale prostě věřím všechny ty bohy, co mě cestou potkali, ty energie, protože jednou se mi v Egyptě stalo, že se mi přišel ke mně Egypťan a říkal, a byl jsem úplně na jihu, jako spoustu kilometrů z Česka, ale já mezi tím udělal 300 tisíc, ale prostě přijel za mnou a říkal, a víš, proč jsi tady? Říkám, vím, protože se mi líbí mezi váma, jsem tady spokojený, je to tady, a no, já to myslím jinak. Víš, proč jako jsi nepřijel žádného osla, velblouda, nikdo tě nezastřelil, nikdo tě neublížil, víš, proč jako všechno to se děje? Už jsem tušil, kam je, říkám, vím, nějaký pozitivní energie, ne. Tady ten náš Bůh tě chrání, Allah, poděkuj mu. Každý den mu poděkuj, že jsi tady ve zdraví. Ty vogo, od té doby, já nejenom Allahovi, k Budovi, k Jesus Christovi, Jezus Maria, Pane Bože Ježíšku, já nevím, co všechno jsem cestou potkal. Se opravdu, když sednu na motorku, někdy zapomenu a dělám to až 50. kilometr, ale fakt snad nikdy nezapomenu na cestě delší než 200 kiláků se pomodlit a říkám, ochraňuj mě, ty Bože síly, co jste okolo mě, abych i dneska dojel šťastně na ten svůj cíl. A prosím vás ještě o jednu věc, držte ochranu u ruku i na motor mého Junio, a ty dneska funguje jako každý den. Ty vole, mně se za tím nic nestalo. Právě to jsem chcel povedat. Do dneskejšího dňa Igora nikdo nezrazil, nemal si haváriu a to prešiel. To je pravda. Tohle je sakra potřeba zaklepať. Igora, ale inšpiroval si ma týmto, čo si hovoril. Stalo sa ti niekedy nejaký zázrak alebo niečo nevysvetliteľného, čo si dodnes nevieš vysvetliť? Či už forma pomoci, neviem, alebo niečo, že by si na tej ceste povedal, že no tak toto je... Určitě, jo. Že si to nevieš vysvětlit. Jo, tisíckrát, teď konkrétně si nespomenu, musel bych to se trošku podívat. Ale jako, tyjo, já i spát jako s těma kuframa v Sýrii, na tom bílým, neboli v Chorvatsku, dávejte bacha, jsou ty vápencové asfalty, kde když zaprští, to je ledovka. Tak jsem spal, klouzali jsme s Irénou prostě po levým kufru, a najednou přišla energie, zvedli jsme se a pokračovali, jako, what the fuck, to je, no, to je jako co se týče bezpečí a tak, no, nebo, jo, tisíckrát krávy, osly, no. Ale si tu a chvala Bohu, že to tak vždycky zostane. A je pravda, že mám strach, jako, jasne, z tý motorky. Jazdíš bezpečně. Snažím se. Predvídaš každou situaci. Toto, no, díky za tu připomínku, ano, jedna z velkých rad je, předpoklady, předpovídej, nebo jak to je slovenský. Za každou zatáčku může být ovce, zajíc, mrtva srna, traktor, osel, hocice, traktor, olej, písek. Blbec, který předjíždí na plnou. Já jsem někdy ten blbec býval, co jsem třeba jel před na plnou do zatáčky a řekl jsem si, kurva, kdyby tady přijel motorkář naproti, tak ho sejmu. A já jsem motorkář, pozor. Takže jako... Stále na tým uvěřovat. Jed 200 km hodiny. Já jsem si to užil. A tam, kde vidíš, tam, kde víš, že máš plot pod levé i pravé boku, že nemůže srna, zajíc, líška, někdo. Tam, kde tu minutu si tam dej, a i Hayabusu 320, jed tu minutu. Ale kurva, jinak jed v pohodě. Jako. Fakt. Vyplatí se to. Pokud teda máš rád svoje děti, ženu, život, ano, lebo a nechceš skončit jako to, no. Veľmi pekne ďakujem, toto bolo aj veľmi poučné. Teraz ideme sa pozrieť na jednu ťažšiu tému. Čo si myslí Igor Brezovar o elektrizácii? To, čo nás čaká, že v budúcnosti... Je to absolútny budúcnosť. Je to, víš, ako když před těma 108... 100... Ty vole,
x set desítkama letama zpátky, když přišel první auto a kouřil. Všetci se smáli na koni. Smáli se a to nedojede a tankovat musel a zadřívalo se to a nikdo tomu nedával šanci. To sami se teď je s elektrikou. Elektrika má budoucnost. Já se přiznám, kež by to nebylo, byl bych šťastný. Já miluju osmiválce, já miluju 30 let litrovou spotřebu těch amerických aut. Já miluju píst, já miluju zvuk, já miluju prděny a krapoviče a prostě já to miluju, ale nemíne nás to. Nemíne nás to, pořídím si možná elektrický vůz kolem svého pozemku, abych jel nakoupit a zpátky a to, ale vím, když pro svoji dušu bude chtít trošku srdce, aby mi zablinkalo tam, potřebuji tak benzín. Nastartuji tu svoju Toyotu osmiválec, nebo Juniho, nebo dneska si nedovedu jet na dovolenou bez nafty, bez benzínu, ale vím, že nás to nemíne. Ten svět prostě jde dopředu. Čína nás válcuje s těma krásnýma designama automobilů, které jsou poloviční cena oktávky. Ceny, no, já mám fakt strach, ty vole, co bude s naším průmyslem. Já bych si to nepřál, že to tak je. Ale jako nemíne nás to a musíme se k tomu bohužel přizpůsobit. Ale nedovedu si... a doufám, že to nezažiju, proto Unio neprodám. Nedovedu si vjet na elektrický motorce a cestu. Ne! Ne to si neví nikdo. Vole, a ten osel tamhle za zatáčkou potkaračí. Dobre, a nezdá sa ti ale divné, že to budeme mať jenom v Evropě, že v Amerike stále vyrábajú tie motory. Jo, viděl jsem celý svět a vím, jak ten svět vypadá. Myslíš, že sa to prispôsobí? A podívejte se na tu obrovskou mapu a pak ten malej čtvereček Evropy, která chce zachránit tuto kouli. Ne. Je to scestné, ale jako jo, někde je potřeba začít a věci říkají, že jako se ničíme. Asi jako jo, hele, ty zimy už tady prostě nejsou, něco na tom bude. Žiju ekologicky, jasne. Snažím se, ale mě už je 50, já myslím, že za těch 20-30, co já dožiju, že už se moc nezmění, ale i když bude benzín stát 100 korun nebo 200. A tak si ho koupíme. Jistě. Jasné. Jistě. Igore, mám na teba jednu otázku. Já jsem si všiml, že před pár dňami si došel zo Slovenska a mal si jednu velmi zábavnou historku zo Slovenska. Mal by si nám ju povedať exkluzivně. Oh, jej. Děkuju. No, to bylo. Jel jsem teraz na zátah ze slovinských hranic a přijel jsem do českých Budějovic. Nevypnul jsem motorku. Bylo to 450 kilometrů. Jenom jsem jednou musel čurat, to je pravda, protože jsem měl Red Bull. Nevypnul jsem ani v tu dobu motorku, takže ta motorka prostě jela. A jel jsem do Českých Budějovic. A protože takhle vždycky, když jsem na motorce, tak a chci trošičku soukromí, abych napsal nebo zavolal, tak se někde zašiju. Za pumpou, za micilinku, prostě někam, tak, abych jako to. No, ale tentokrát jsem se zašil mezi stojány v Českých Budějovicích a najednou levým okem, nechtěl jsem až tak moc se dívat, abych jako pozornost buzoval, najednou mě byly 4 bodyguardy, korby, 100-kilový chlapiavy. Nazdar! A protože nejsem kokot, tak vždycky z úsměvy zpátky. Nazdar! Neznal jsem je. Ale všímám si, že ze zadních dveří černých limuzín vystoupí český prezident Petr Pavel. Tímto ho pozdravujeme. Nazdar, Igore, no já si říkal, že jediný blázen v týhle tmě, v týhle zimě, někde v Budějovicích prostě seš ty, co tady děláš, odkud jedeš. A říkám, pane prezidente, nebo ne, pane motorkáři jsem říkal. Pane prezidente, schválně neříkám, někdo má takový názor, někdo makovej. Pro mě to je člověk, který je milovník motorek. Jeho práce je nějaká, já ji neodsuzuju, nechválím. On je pro mě javař, motorkář, srdcař. Má BMW, má Harley, má Javu. A on vystoupil z toho černého Audi
a měl tričko Jehava. Já jsem to viděl. Tohle je úplně dostal. Toto se říká nazdar motorkáři. Žádný prezidenta Pavela Petra. Bravo. Javaři. Tak. A tak stisknu ruky a kam jedeš? Říkám, jedu ze Slovinska. Až sem. Na jeden zátah. A já si vzpomněl na tebe, protože vím, že všechny bodyguardy se stěžují jezdit s tebou, protože ty nezastavuješ, nepiješ, nečůráš, pro tebe 300 kiláků kolem komínu je žádná vzdálenost. A já si dneska říkal, tenhle ten kluk, Javaš samozřejmě, žádný prezident, musí mít stejnou tvrdou prdel dřevinou jako já. On říkal, to je pravda, to jsme my tvrdáci. Říkám, jasně, Igore, dlužíš mi ale druhý díl knížky. To je pravda, první si mi podepsal, já tobě, druhý mám ale jednu podmínku. Na hradě s Junim. Souhlas? Zařídíme to. Tak jo, sednul do auta, odjeli. Já začal jsem troubit, hej! Zpátečka, co pak, potřebuješ něco? Kurva, selfie jsme si nedali. Jasně. Tak jsme udělali ještě. Já jsem viděl tu fotografii, to je za všechny prachy. To je, prostě to. Bravo. Tak a poklona Javaři. Ale to je něco neskutečné. Dámy a páni, Igora Brezová naháňa český prezident po pumpách večer. To je něco neskutečné. Ale musíme pozdravit, mať prezidenta motorkára, to se teda závidí. Týmto pozdravujeme. To je i pro mě obrovská... To musel být zážitek, jak bláze. To doživotný zážitek. Jasné. Víš, to je... Když na smrtelný posteli budeš, a řeknu, víš, vzpomínáš na to, kolik žen po světě si potkal. Potkal, jak diplomaticky to řekl. A kolik prezidentů ty na pumpě zastavilo. To je začetky prachy. A tělo selfie. Jako, bravo. Já se nechci ty chlubit, ale opakuju jenom jednu důležitou věc. Co vy dáváte, to přijímáte. Jednoznačně. Igore, mám na teba teraz strašně těžkou otázku. Jenom hypotetickou. Minulý rok jsem zastřelil na tvojom Facebooku alebo Instagrame, jak si psal něco, že by si uvažoval, že by si prodal Juni. Já se teraz nepýtám, že či si zmínil názor, to mě vůbec nezajímá, ale čisto hypoteticky. Depresie. Já rozumím, ale jaká by byla cena, kolko nul, to je úplně jedno, že by si prodal Juni. Jaká? Nemá to cenu. Nemá to cenu. Někomu srdcaři, když už možná i věnoval. Víš, člověk má v životě nahoru, dolů, jsou deprese, i mě to potká často. Jak se s tím vypořádáváš? Hudbou nebo filmem nebo ako? Jízdou na motorce? Jízdou na motorce často teda. Mně to taky pomáhá. To si řekl dobře, ano. Otevřená helma, hudba v tom. Jo, to. Čo počíváš? Všechno. Kamaráde, já mám zajímavé bylo, že Martin Písaří, když jsme jeli do Afriky, on měl na tom svým sbírce muzice, měl albumy, YouTube, tohle, tamto, kabáty, to člověk zblbne. To ne, to já mám od svých vnímaný, co jsem měl, to znamená od Hanky Zagorovy, do Karla Gotta, do Judas Priest, do Alice Springs, do Beatles, ale jenom ty top komády, do Ivana Mládka. Jasně. Dneska jsem si dal do Shazamu jednu slovenskou písničku právě. Jo, už vím, co ta mladá holka, dneska je 50, zpívala s Gottem. Dara Rollins. Okay. Dneska jsem si dal do Shazamu. Protože na té cestě, na těch tisíce hodinách projetech, nemůžeš poslouchat furt Ivana Mládka. Jasné, kabáty, i když je miluješ. Jasné. Z kabátu mám pouze dvě muziky. Sekirou se zabíjeli a ještě jedna. Mám Jarošovský pivovar. Mám samozřejmě svoje oblíbené. Mám slovinské, mám planica, harmonika, mám ausenik, mám... Máš rád aj srbské balady? Mám srbskou muziku. No jasné. Tyvo, mám, já to mám, těž rád počívám. Mám Menšíka z českých muzik. Mám Helenu Vodráčkovou, Sladké Mániny, to mi připomíná prostě moje diskotékové mlády, kde jsem
moje co neuteklo, jako. Rozumíš mě? Ale to jsou ty chvilky, to jsou ty momenty, jasně, kde v těch tisíce kilometrech ty to připomene. A já to mám mix, jasně, aby nebylo za sebou kabáty, jasně, Helenka nebo God, jasně, nebo country. Prostě. Já mám rád americký country, strašně moc. Blues, BB King, všechny ty žánry. Takže ty nerozděluješ, ani rock, všechno. Ne, všechno. Všechno dobrou hudbu, říkám od každého autora, YouTube mi leze už na nervy, ale mám tam dvě top jejich písničky. Guns N' Roses, nemůžeš poslouchat Slash, ne? No, solo kytaru, když jedeš po poušti, trápíš se, sereš, kopáš do motorky, ale Sweet Child of Mine a Paradise City, kdykoliv bude, prostě si je poslechnu. Bravo, bravo. Jo, ale jenom dvě, ale nemůžu poslouchat i jejich, jasne, zbytečný, unuděný. A řekni mi, Igore, a filmy, jak to má s filmami? Nechci, aby si teď řekl 20 filmů, ale víš jeden poradit právě... Forrest Gump je můj. Nebo já mám rád staré americké poctivé filmy, kde ještě ty osmi válce fungují. Igore, mám na teba tu nejtěžší otázku z těch všetkých, co jsem ti dal. Musím ti rádi mě pochválit jednu věc. Tohle je pro mě snad nejlepší interview. To si vážím najdělat od následně. Českých televiz počínaje do všech rádi. Motopelky jsou jedny z lepších, tam taky mi dávají otázky na tělo, ale ty ses na tohle kurva sakra připravil. Jako. Si můj vzor, robil jsem maximum, velmi pěkně, děkujem. Pre mě je toto nezabudnutelný chvíla a keď já budem na tej posteli starý, si vzpomenem na tuto dodávku. Tak, to mám radost. Velmi pěkně, děkujem. A já rád radost dělám lidem. Ale teraz dáme tu nejťažší otázku. Ano, máme. Tak, no, jasné. Máme na to. Ty, co to bude? Ktorá konzerva hrášku je ta najlepšia na svete? Blbá otázka. Ja viem. Nemáš obľúbenú? Ne. Ja som bol rád v Africe, jasne, když som ich sehnal, což nejsem hráškář, tyjo, ale jako nesnášel jsem ty jejich instantní jídla, kde když se mělo tvářit jako knedlové přot, zeli, tak to z toho byla kejda, kterou já bych prostě nemohl jíst. Já jsem estet, co se týče jídla. Mm-hmm. Jinak samozřejmě ne. A navíc každou svou cestu, každou, vždycky, když jsem jel sám, jsem bral jako hodně zdravotný očistu. Já docela zdravě žiju a to nevypadá. Já si radám panáka i litry vína, ale jako ráno zásadně ovoce, večer pokud možno, zásadně salát, řeším. Řeším i s pizzou někdy večer. Ale když řešíte jednou nebo třikrát za měsíc, nic se neděje, vůbec. Ale jinak zásadně, když mám možnost, tak salát. A ten hrášek, to pro mě byla očista. Já jsem zhubnul tehdy 11 kilo. 11 kilo si? Jo, okay. No ty Africe prostě. Olej, ocet mám vždycky olivový, extra virgin samozřejmě. Zhodně česneku, zhodně cibuli. Prostě a toto je, a já se toho prostě večer najím. Někdo musí sníst tu kejdu. Alebo Martin Pisařík, promiň, králíka. Měl králík? Budíš, dobré, skvělé, ale to nebyl králík, právě, že to byly ty krysy, jenže já to věděl a on to nevěděl, já jsem se mu divil, že to miluje. Ano, to jak se dozvěděl, tak už žádný králík nebyl, že? No, takže to. A pak třeba někde ve větších městech jsem sehnal konzervu fazoli, nebo čínský polívky. To pro mě byl balzám, ale pak samozřejmě ve městech byly italské nebo asijské restaurace, pizzerie, dal jsem si pizzu na počkání. Řešil, nemám s tím problém, dám si steak krvavý, nemám s tím problém. Ale jako ten hrášek tehdy pro mě byla taková veganská, vegetariánská očista, strašně moc mi to pomohlo, strašně se mi změnil cholesterol, všechny ty krvní testy, jo. A od té doby prostě tak mám plný kufr hrášku vždycky, a fazoli. Vždycky mám s sebou hrášky a fazoli. Je to jako rezerva. A ne rezerva. Já představ si, že i teď v Praze, když bydlím, mám večer hlad, ty vole, musím do garáže pro konzervu hrášku, kterou mám motorce. Oh, bravo. Jo, a udělám si cibuli, hromadu česneku, nemám babu toho, abych nesmrděl. Jasně. A dá si ten hrášek a říká si, kurva, to je Afrika. To je ono. Bravo.
Igor, povedz nám, teraz ti vyšla druhá kniha, čo je asi rok po tej prvej. Áno. Povedz našim divákom, jaký je rozdiel medzi prvou a druhou knihou? Žádnej, pokračovaný. Ty keci, ten příběh, to, ten styl vyprávěný, ten příběh je vlastně stejný, jenom se mění krajina, kontinent, ženský se mění. To je velice důležité. No, nechtěl bych to tak, ale bylo to tak, no a jako ne, nemění se, jako že by byla lepší, horší, jenom je prostě jiný příběh, jiná krajina. Jasně, a kde ten divák si ho může koupit? Je to... U mě, Igor Brezovar, ne počkej, jak to mám vlastně? www.brezovar.cz, myslím, že to je, anebo když ne, tak Igora si vyhledáte, SMS-ku pošleme knihu. Igor je srdce, že on se vždycky dohodne s každým. A nebo ho, víš, dneska, je od krásný příběh, dneska vyloženě, okay. Mi přišel mail od kniho, jak to je, ženská, která pracuje v knihovně? Knihovnička. Knihovnička mi napsala krásný mail, že moje knihy jedničky se pučujou, že na ně je fronta, čekačka, srdíčka, tohle, ty. Tyjo, tohle jako když jsem četl, mě zase uronila slza, si říkám, do prdele, to nemůžu, a prosila mě teda o dvojku, abych jim poslal. Já říkám, ne, to nemůže být jen tak. Říkám, a odepsal jsem mi velmi stručně. Jasné. A krátce. Zdravím, zaujala jste mě, krásný příběh, roním. Ale tu druhou knihu, paní, jedině osobně s podpisem a na motorce. Ježiš, vy jste úžasný. Ježiš, Igor, vy jste. Tyjo, tak já do těch Českých Budějovicích prostě pojedu s tou jednou knihu, já jim tam podepíšu a ještě řeknu, aby nalákala ty čtenáře a uděláme feštu. Bravo, balkánskou. Jsi strašně dobrý člověk. Ale ne. Ne, to, ale vážně, klobouk dole. To je tak jako to. Nemá strašně veľa ľudských dobrých vlastností. Miluješ ľudí, prírodu, cestovanie. Vidíte tento príbeh, keby každý z nás si bral príklad iba z jedného osoby. Ale ne, to... Tak si frajer. Já jsem pokud v všeobecném životě. To jsme všetci a já. No. Každopádně, už jsme skoro pri konci. No. A dám ti jednu otázku. Čo pre teba znamená jazda na motorke, ale jedným slovom? Jedným slovom. Svoboda by byl kýč, takže to neřeknu. Svoboda. Svoboda. Asi jo, člověče. Mám vyzvednutou helmu obvykle, když se cítím v pohodě. Jezdím kolem 80 km rychlosti. Počuvám hudbu. Počuvám hudbu, to skoro vždycky teda. A já už, jo. A strašně se dívám na krajinu, na ovce, na ploty, na rybníky, na jezera. Kurva dneska, ne, poslední dobu jsem se naučil zastavit, sednout si na pořezaný kmeny, jen tak. Vnímat ty ptáky v tu chvíli. Jasně. Sundám hudbu, vnímám. Žiješ momentem. Žijem momentem, právě. To jsem se naučil. A to jsou ty chvilky. Podívám se na motorku, potřepu ho. To je terapie. Kurva, drží 450 tisíc kilometrů. Jedem dál. No a jo, tohle. Čiže sloboda je tvoje nevím, slovo. Jestli, dáš se tomu říct svoboda, nechci být kýčovitý, ale... Ale keď to tak toto, je. No, tyto starosti, které samozřejmě všechny mám, platím, řeším, PIN kód, furt, jasně, QR kód, jsem se naučil, co to je. Dneska jsem se naučil zprávy namlouvat a nepsát za volantem. Díky bohu, už to nebudu nikdy psát. Takže to jsou ty chvilky, které právě vnímám rád. No. Ten strom, kurva, občas ho fakt do lesa jdu obejmout, jak to dělal Zeman. Jasne. To je kýčovitý klíše, jako Brezova robíma stromy. Kurva, něco miluje na tom prírodu, bude. Jasné, jasné. A žiješ momentem. Říkal jsem ti, kde žiju. Jasné. Žiju 2 kilometry vzdušnou čáru k prvnímu sousedu. Na pospas. Kulatinu tam mám, topím, svítím zdarma, elektro. Soláry, voda ze země. Čo chceť viac? Si spokojný, krásny život. Chcel by som ťa teraz poprosiť, Igor, posledná vec, sme úplne vo finále. Ty ole, furt říkaš to posledná vec? Koľko už bolo tých posledných? To nemá konca kraja. Každopádne, chcel by som ťa poprosiť, dám ti minútu, aby si podal svoje posolstvo. Veľakrát si spomenul, že čo pošleš, sa ti vráti. Aby si minútu povedal do svetu, hoci čo ťa napadne. Hocičo, nemusí to být o motorka. Nebudu mluvit ke světu, to by zase byl takový kýču nuděný. Budu mluvit těm lidem, kteří vydrželi až do konce nás poslechnout. A
rád bych pochválil Radima za tyto krásné fakt otázky na tělo docela. Fakt mě to bavilo. Víte, každý říká, děkuji moc, mě to ne, mě to fakt dneska bavilo. Kurva, dívám se tady na Bešeňovou dolu, na tohle jezero, na ten krásný, na ty krásné lázně. Jsem ve Slovensku nahoře, vidím hory, sníh, ještě se nerozpustil. Fakt dnešní interview je jeden z mých nejhezčích. Ale vám, divákům, bych rád poděkoval za prvé, že jste vydrželi. Tak ještě mám půl minuty. A za druhé, jeďte. Neřešte gumy, svíčky, neřešte techniku, máte motorku. Dneska už neexistuje špatná motorka. I od italských až po čínský jsou fakt, každý chce udělat tu nejlepší, každý se snaží. To, že chcípne nějakou něco někdy, to je prostě součást strojů a tak to má být. Ale prostě cestujte. Nejlépe se mi cestovalo vždycky s tou druhou půlkou, kterou jsem momentálně měl, chci říct se ženskou. To jsou nejhezčí chvilky. Stán u jezera, někde zašitej. I v Evropě se to dá strašně moc často najít, kde vás nikdo nebude ani hledat, nikdo pokutovat. V Chorvátsku, v pobřeží, samozřejmě, v Portoroži a tak dále, je to těžké. Ale jako tam, kde bydlím já ve Slovensku, kdekoliv, ještě ty přinese sýr, pršut a litr vína k tomu. Takže cestujte. Ty lidi nikde na světě jsem se nesetkal se zlýma lidma. Tam, kde je válka, kde by vás mohli zabít, zastřelit, podřezat, tam vás ani nepustí. Nemáte tam permission, nemáte povolený, nemáte ani vízum tam nedostane. Takže nebojte se a vždycky se usmějte a nebuďte nad nima. Vždycky s pokorou, s úsměvem, s očima přímo do ně. Cente to, co mají. Nemají někdy nic, ale i to, co oni mají, jsou na to pyšní. Ty máš toho mnohem víc. Ale neopovrhej. S pokorou a takto projedeš svět s těma správnýma prostě zážitkama, kde zjistíš nakonec jenom jedno. Že příroda, lidi, stán, tráva, jezero, rybník, řeka, tyhle, to má smysl, proč žijeme. Mám Mercedes doma a i Porsche bych mohl mít za ty prachy, co jsem utratil na cestách. Až to jedno máš, tak je to druhořady, pateřady, desatořady. Ty chvilky s kamarádama na ty motorce pod tím stanem, to je ono. Bravo, bravo, bylo to strašně dojemné, Igor, bravo. Stále platí, že je lepšie byť na cestách medzi dobrými, chudými, příjemnými, skromnými lidmi, nezústať doma odklopen peniazmi. O tom som mluvil. A čakať na smrt. To je moje moto. To je jeho moto, preto som ho spomenul. Chcem veľmi pekne poďakovať Igorovi Brezovárovi, ale chcem skončiť toto interview, tento rozhovor, chcem skončiť s jedným citátom človeka, ktorého si nesmierne vážim. Prachaš sviet neobjede. Ale srdca žijo. A ty, to je moje moto. Igor Brezovár. Velmi pekne ďakujem ešte raz, a na, Igor. Na predstavu, jak tento krásny interview, teda jeden z mých nejlepších, vzniknul. Takže tady v dodávce, na Slovensku, v přírodě. Pri západe slnka. Kde je? Ešte raz veľmi pekne ďakujem Igorovi Brezovi za to, že prijal moje pozvanie. Nesmierne si to vážim. Určite si sa dozvedel strašne veľa zaujímavých vecí, lebo keď začne hovoriť Igor, tak to sa dá počúvať celý deň. To je nekonečno dobrodružstiev a keď si kúpiš jeho knihu, určite prežiješ cestu okolo sveta. Maj sa krásne a dúfam, že sa ti náš rozhovor páčil. Čau, ja Igor. Čau. Takto odchádza legendárny Igor Brezovar. Sme radi, že sme o to mali, dúfam, že sa ti video páčilo a ospravedlníš aj to, že nejsom moderátor. A za prípadné chyby zvuku a videa sa vopred ospravedlňujem. Dúfam, že sa ti to ľúbilo. Nezabudni dať odber, jak na YouTube, tak na Instagrame a vyhrať fotorámček a zistíš, čo ti tam Igor napísal. Maj sa zatiaľ, čau. Tvary.
A myslel som aj na vás, aby aj vy ste mohli získať Igorov Brezovarov podpis, možno ste neboli na výstave, alebo nemali ste tú možnosť ešte ho stretnúť, tak ale urobíme Igor niečo svetové, svetový exemplár, niečo ma napadlo. Tým, že on je jedinečný, urobíme tiež niečo jedinečné. Aby si tu podpísal sa pre výhercu, ktorý môže vyhrať, to určite vy ste... Ale chcem ťa poprosiť, aby si tu napísal nejaký odkaz víťazovi, ale nepovieme komu. Preto to bude svetový exemplár, že to bude vedieť iba Igor, ja a ten výherca. Či už výherca zverejní, čo mu Igor napísal, to už nechám pochopiteľne na ňoho. Ako získať tento fotorámček je úplne jednoduché. Daj odber na YouTube, daj odber na Instagram a do konca tvojej sezóny, keby to bolo našej, tak to nebude nikdy, lebo jazdíme celoročne. Do 1. septembra mi pošli nejakú fotku z tvojho výletu a ak si myslíš, že vyhrá fotka z najväčšieho vrchu alebo vodopádu, není to pravda, môže vyhrať úplne každý. Ukáž. Igor je také oplzlé. Či to je oplzlé alebo neoplzlé, zistíš, keď sa zapojíš do súťaže. Veľmi pekne ďakujem, Igore.